Vážení přátelé, zdraví vás Robin Hronek, vítejte u dalšího posezení s Robinem. V druhé řadě tohoto seriálu nebo této série povídacích videí, kde mě můžete poznat jako člověka, to už bude asi 21. epizoda. Já jsem přemýšlel o tom, o čem by to mohlo být. A napadlo mě téma, jestli máte smysl pro humor. Já jsem kdysi dávno o tom něco napsal na svůj blog a myslím, že ve videu to ještě nemáme. A to i přesto, že se jedná o povídací video, tak bychom se do toho mohli pustit. Takže hlavní moje myšlenka nebo můj názor na to, jestli máte nebo nemáte smysl pro humor, je skutečnost, že si umíte udělat legraci sami ze sebe. Já mám takový pocit, že to moc lidí neumí. Já to například umím docela dobře, ovšem sám to posoudit nemůžu, to musí posoudit někdo jiný. A projevuje se to u mě jednak tím, co je potřeba udělat k tomu, abyste spolupracovali se společností PC a Praha dříve Allied Social Services, což souvisí s nultou epizodou první série Posezení s Robinem, které se týká toho, jestli jsme nebo nejsme ve vesmíru sami. A jinak, jako co se týče toho, že si já sám ze sebe umím a jsem ochoten udělat si ze sebe legraci, spočívá navíc ještě i v obyčejnějších věcech, jako je například to, že se klidně přiznám k tomu, že se mi někdy něco úplně nepodařilo, nebo že jsem šlápnul do něčeho ošklivýho, nebo že jsem někam spadnul, nebo že se mi stalo něco s kalhotama nebo jiným kusem oblečení, díky čemu jsem se nemohl pořádně oblíknout. Co se týká videí, tak jsme o tom možná mluvili na silvestrovském posezení s Robinem nebo videoblogu nebo něčem takovým, kde jsem vyprávěl i nějaký legrační historky ze svého života. Který jsem zažil a byly právě na téma, jak se mě nějak zrovna moc nedařilo, anebo tátovi, případně bývalý manželce a tak podobně. Čímž se dostávám k dalšímu bodu tématiky humoru, a to je, jaký mám rád komedie a typy legrací, tak za typ humoru, kdy je někdo takzvaně šikovnej, je třeba loutkový seriál A je to neboli Pat a Mat, případně z raných věcí je to Růžový panter, filmy o komisaři Kluzovi a tak dále, nebo Bláznivá střela a tak, případně Johnny English. Nebo prostě takový věci o nějakým detektivovi, který je hrozný vůl, protože dělá kraviny. No a jinak sympatický je mi taky díky tomu i Mr. Bean,
A někdy si ze sebe dělám srandu tím způsobem, že ne, že bych se za něj pokládal, ale někdy se mi daří takovým způsobem, že se chovám jako on. No, dalším typem legrace, kterou mám rád, je Jára Cimrman. S nultou epizodou první řady Posezení s Robinem to může souviset s tím, že kontakt s mimozemskou civilizací bych si mohl vymyslet jako legraci, protože některé věci legrační být můžou v tomto ohledu. No a potom samozřejmě je třetí druh legraci, kterou mám rád, nebo třetí druh legrace, kterou mám rád, takhle, která není zrovna moc inteligentní, protože jsou to hnusárny a sprosťárny, ale to má rád asi každej. A já myslím, že to rozebírat moc nemusíme. Akorát je na tom zajímavý to, že tomu se směju nejvíc. V televizi to bylo kreslený seriál Městečko South Park, nebo takový umějí být trošku někdy, ale jenom jemně Simpsonovi. No a jinak živě takovou legraci dokáže dělat akorát na YouTube Fatty Pillow. Ale říkám, to je jenom taková zajímavost. Důležitý je si ze sebe umět udělat legraci a nebrat se příliš vážně. Tak já doufám, že se vám toto video líbilo. Neberte se příliš vážně. Můžete mi dát odběr, dát like neboli palec nahoru u tohoto videa, odebírat můj kanál, stejně jako kanály Batradis, PC a Praha a hudba Robina Hronka, rhmusic.org. Děkuji vám a na shledanou se s váma těší váš Robin Hronek.